Tak, močátka hrají si na honěnou. Budka už skáče hore dole. Pepíček ho prohání. Honziček zas Pepíka. No. Že vy dva indiánci. No. Mají tady klícku, tak jsou na balkóně. No co vy dva indiáni z Větrova? Co vyvádíte? No. Budka nakrivo. Co si Honzičku, lítal s budkou na zádech? Jo. S boudičkou na zádech si létal? Co vy dva? Špuntíci, lumpíci. No. Papáte pěkně, no. Zelené tam ještě máte naházené. Mrkvičku. No vidíte. Jak vám to pasuje, že? Kluci. No. To je parádička. Jo. To je paráda. Lehnout si na záda. Tak. Honziček má budku tady. Seno, vy jste tam teda nadělali brajgl teda. To vám povím. Pročurané, zase budeme mít co čistit, že? Indiánci. To je brajglajs, co? To je brajglajs. No? Bambuláci. No jo, Pepítko. Pepino. Pepo. No, Honzino se čistí. Čistí se Honzíček, ano, jasné. Baculka naše. Bambuliček, baculíček. Baculáček, baculatý, že, Pepícku? Pepino. Honzino. Jak oni vždycky si poskakují od radosti. Vždycky ups. Že? No. To je hovínek. Papáníčko, hovínek plno. Aspoň vidět, že vám chutná, že, kluci? No, Pepino. Pepinoško, zabinoško. No. A šup do budky. Jo? A Pepíček už se zase toto. A zase bude dělat nájezdy na Honzíka. Zase budeš dělat nájezdy na Honzíka. Honzíku, schovej si zadek, honem rychle. Ať nepřijdeš k úrazu. Schovej si zadeček, ať nepřijdeš k úrazu. Pepík je nastartovaný, že tě do něj kousne. Že, Pepino? A vlastně není nastartovaný, on leží, pohodička, klídek, ještě tabáček. No jo. Že? No jo. Tak co, Honzičku, ty jdeš provokovat zas Pepíčka? Nebo co budeš dělat? Co budeš dělat? No. Kde se schováváš, Honzičku? Za budkou? Kde pak seš?
No. Se mi třepou ruce. No, ale jsou spokojení indiáni. Já už jsem tady pomalu usnula u nich. Hanzo! A ty jsi tamhle za budkou. Honziček je za boudičkou. No jasně. Honziček je za boudou schovaný. Takhle, no jo, jasně.